akci, tedy Geoinformatik, jak jsem říkal Aleš, je to akce, která byla pořádána dnes na podporu oblohu. Mám doraznit, že je potřeba publikovat. Tímto vás vyzývám, že součástí této akce nebo součástí pod stejným názvem vychází časopis Manager Informatics. Je to recenzovaný časopis. Má tam už nějaký impact vlastně? Já jim pak úplně nemám, ale máme vydopání ISSN, si se nepletu, a je to prostě recenzovaný časopis a čítám se vždycky lidé a vyzývám vás, abyste byli jedinými z nich. To, že tady nemáte prezentaci, neznamená, že nemůžete publikovat Geoinformatics. Ten název v podstatě je podobný, ale nebo tady úplně stejný, ale neznamená to tak, že když publikujete, když máte přednášku, tak musíte automaticky publikovat Geoinformatics a obrácení. Čili tímto vyzývám všechny, zejména akademicky aktivní, řekněme, účastníky. Já jsem komentoval, to souvisí s tvojí podílami. Protože jeden z leitmotivů toho časopisu byl free software, podpora free software. Takže jsem zde, jsem tu rád a Geoinformatics je přesně tak pro mě osobně ta akce, která je o open source software a samozřejmě se teda snažíme rozšiřovat, což to se teda výborně podařilo, nebo open data. Obecně o téma otevřené společnosti ve smyslu, řekněme, IT s důrazem na geo. No, já jsem osobně používám otevřený software, především od roku 2002. Když říkám otevřený software, tak tím myslím free software a budu volně mezi těmito termíny přecházet a potom se můžeme do krve pohádat o licenci. Ale až před načce. Tak a zhruba od roku 2002 to používám a zhruba od roku 2003 se, řekněme, datuje doba, kdy jsem potkal Martina Landu, tuším, že na mailing listu, a začali jsme spolu podílet na tvorbě otevřeného a free software pro geoinformatiku. Naše kroky byly plně jednoduché. Já jsem spamoval Radima Blažka, protože se mi nedařilo zkompilovat krásná slackware na Linuxu tenkrát a společně s Martinem jsme začali překládat vlastně učebnici krásu. Tak, za ty roky, co se tím tématem zabývám spíš no nějak aktivně, až pasivně, tak stalo se mi, že jsem začal přemýšlet, přihodil se to a rád bych se tady s vámi podělil o některé myšlenky, které mi teď táhnou hlavu a je to spíš do diskuze. A ta diskuze už tady vzniká. Tak už asi jste slyšeli, i ti mladší z vás, že staří programátoři, já nemyslím věkem, ale program ti opravdoví muži, kteří vyvíjeli první Unixové systémy, sdíleli zdrojový kód programu, které jsou navzájem naprosto běžně. Nikdo nepovažoval za nutný se zaobírat nějakým zavíráním zdrojáků, nikdo to ani nenapadlo. A nikdo taky nenapadlo, že se jedná o poměrně důležitou svobodu, kterou je potřeba aktivně bránit. No a najednou byli v situaci, v podstatě žáby, která se pomalu hoří v tom hrnci, kdy všude okolo nich se zavíraly zdrojové kódy, najednou to, co dřív bylo veřejným statkem, sdíleným vlastnictvím, se stalo soukromým vlastnictvím velkých firm. No a jakkoliv se mi to teda ale dnes nezná, že vlastně někdo si, nějaká firma si dělá nároky na nějakou myšlenku, ale stalo se to. No, situaci si jako jeden z prvních uvědomil Richard Matthew Stallman, nebo ne snad jako první, ale rozhodně nejaktivní a nejpitelnější osobnost hnutí. A ten se rozhodnul tu situaci pro něj prostě nepříjemnou, nekomfortní řešit poměrně razantně. A to takže v 80. letech založil hnutí Free Software Foundation a většina z vás možná zná příběh operačního systému GNU, GNU is not Unix, to znamená ta zkratka. A to GNU na začátku znamená GNU, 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 G
začali vyvíjet operační systém, který řešitel GNU, a v 90. letech použili jádro Linux. No a spolu s ním tedy dodnes to funguje. Je to to, čemu říkáme, používám Linux, používám Linuxovou distribuci, je to operační systém a jádro Linux. Dneska je Linux nejpoužívanějším serverovým operačním systémem. Používá se mobilní zařízení, používá se na super počítač. No ale proč se to vlastně stalo? Protože to je otevřený systém. Je to systém, ve kterém systém, kde při jeho tvorbě ostatní sdílí svůj kód, svoje know-how nebo svoje intelektuální vlastnictví s ostatními. A jak se to zřízení, je to díky licenci, která umožňuje sdílet práci jednotlivce bez obav, že by jej v budoucnu uzavřel, že by k ní v budoucnu neměl přístup. Koncept vlastně sdílení myšlenek, sdílení know-how, nebyl vynalezený Richardem Matthews Stallmanem v 80. letech a nebyl zavedený poprvé v licenci GPL. Například západní věda, tak jak ji chápu já, nebo tak jak ji věřím, chápu většina z vás, v podstatě od dob antiky je postavena na stejných principech. Musíte, když děláte nějakou vědeckou práci, musíte publikovat svoji práci nějakým časopisem. A to způsobem takovým, že je opakovatelný, čili sdílíte svoje myšlenky a přímo očekáváte, že někdo jiný bude ten váš pokus opakovat a potvrdí nebo vyvrátí nějakou vaši hypotézu, tu vaši práci v podstatě. A to je způsob, jakým se ta západní věda posouvá dopředu. Tím, že vědecká komunita sdílí informace a tím posouvá hranice našeho poznání dál. Stejně tak funguje vývojářská komunita a posouvá hranice software. Open source software není jediný příklad pro fungující intelektuální spoluvlastnictví. Všichni znáte Wikipedii a všichni budete souhlasit s tím, kdo nesouhlasí, ať se přihlásí teď, nebo ať počíná vždy. Wikipedie je poměrně spolehlivý informační zdroj a přitom, samozřejmě, děkuji jim, protože mě nesklamal. Je to poměrně spolehlivý informační zdroj a přitom na její obsah nemá monopol nikdo. Neexistuje globální autorita, která by strážila věcný obsah Wikipedie. To samé platí pro OpenStreetMap. Další úspěšný projekt. My jakožto geoprofesorovní profesionálové můžeme zpochybňovat polovou přesnost těch dat, jejich faktickou správnost, je to oblíbené téma opět Jana například, ale nejenom Jana. Ale globálně za to je to ucelený dataset, který nemá v proprietárním světě velkou konkurenci. Nová služba Mapillary, nevím, jestli jste to zaregistrovali, a tam umožňuje uživatelům nahrát fotky z geolokací a vytvořit v podstatě pomocí této jako crowdové spolupráce alternativu ke Google Street View, v tomhle chvíli dostavili milion nahraných fotek. A opět ty fotky jsou publikovány kompletně pod licencí Creative Commons. To prostě měli problém, měli používali licenci Creative Commons for non-commercial purpose, ale už použili podle mě správně, prostě nelimitující Creative Commons licenci. Všechny tyhle ty příklady mají díky svým tedy licencím společně tři základní vlastnosti, které vyzývají další uživatelé, aby se přidali. Aby viděli obsah, můžou sdílet ten obsah, provádět změny v tom obsahu a sdílet tyhle ty změny dál. Dalším důvodem, proč to dneska takto funguje, proč vznikají takové globální komunity, které mají opravdu signifikantní sílu, je rozmach internetu. To je technologicky neutrální veřejná technologie, která spojuje lidi. Vlastně nic jiného to nedělá, jenom to spojuje lidi. A bez internetu by nebyla ani Wikipedie, ani OpenStreetMapy, ani většina open source software. Bez internetu tak jako známe dneska. Praktický příklad, a nemyslím to osobně, jenom je to prostě příklad toho, jak funguje, jak by mělo nebo nemělo fungovat sdílení intelektuálního vlastnictví. Nebo příklad, kam nevede vytváření sdílené intelektuální spoluvlastnictví, je tohle. Můžete upravit na seznamu v jeho mapách, najít tam chybu, nahlásit chybu, můžete dokonce uploadovat fotografie, to samé platí pro Google, ale ten vztah je asymetrický.
proč bych někomu systematicky pomáhal zadarmo s jeho datasetem, nebo s jeho softwarem konec konců. Jenom pro můj dobrý pocit. Přitom já se zpátky vlastně na ta svá data, nebo na ten sdílený dataset, nemám šanci dostat. Je to asymetrický vztah. Korporace nás vyzývá, opravte naše data a používejte je dál kvázi zadarmo. Ale je to v podstatě past. Já mám pro takovýhle lidi, kteří mají potřebu někomu pomáhat, typ. Já bych potřeboval vyzít šumpu u nás na zahradě. Budu opravdu moc rád, když někdo přijde ke mně domů a pomůže mi s tím pomůže mi potom uklidit ten dvorek. Nikdo to neudělá, protože proč by to dělal, co by z toho někdo měl, z toho, že já budu mít čistou šumpu. A podobný příklad, který vidím. Můžu reagovat? Určitě, prosím. Musím reagovat. Já to čekám. A jednak, jo, mikrofon. Takže tam jsou, ty jsi mluvil o fotkách, tak za první fotky jsou úplně v tvý režii dál, můžeš je smazat a když se dál používají třeba bojů a jsou nových hávany, tak když je smažeš a řekneš nechci, aby je seznam používal, tak je nebude používat a jsou tam postupy, které ty fotky dál mažou. Jo? To, že to dodávno nebylo úplně automatický, jedna věc, ale je to tak. Takže nad fotkama máš plnou režii. A tohle z toho je nahlásit chybu v podstatě vždycky jenom ty uživatelé málo kdy tam je jejich originální text. Bývalo to ve stran Wikipedii nebo wikimapy.cz, ta služba byla zrušená a vlastně tam přispíval jeden jediný člověk, který byl velmi zajímavý a jejich diskuze nebo maily s ním byly velmi zajímavý a usnímí často. V každém případě ta služba byla zrušená, ty texty víceméně byly zahozený. Respektive lidi dostali nějakým způsobem možnosti je stáhnout, aby je měli, protože zase to byl text jejich a nikdo jim nedal. A v poslední fáze tohle, to, co si ukázal screenshot, tak to je, i když tam napíšeš, že tady to je prostě blbě, tak se někdo projde redakcí. A ta přidaná hodnota, která tam jakoby je, v podstatě ty sice můžeš říct, ano, tam boje tady někde jinde, tak to je to asi jediná situace, kdy se může použít tvoje informace. A jenom to je, není to nic jiného, než tady mám prostě problém a nahlásím chybu. A to, co ty říkáš, tak není o tom, že lidi hromadně prostě hlásí, že tam prostě opravují, nahrávají geometrii, nic takového tam není. Je tam o tom, že zahlásí, tady máte chybu. A někdo v seznamu na to vítne. Jo, někdo se seznamu tam vítne a začne tam ty chyby zkontrolovat, ověřovat, jestli to není blbost a doplňovat je do dalším informacím. Takže to je ekvivalent tomu, když v softwaru najdeš chybu a napíš autorovi, má tam chybu, opravdu si. Jo, takhle my to chápeme a takhle to tak opravdu je. Ano, já jsem mohl za ten příklad žumpu, to byl velmi extrémní příklad. Rozhodně chci přirovnávat seznam ke žumpě. A dokonce si myslím, že je to tak, jak jsi to popsal, přesně, je to ekvivalent nahlášení chyby v softwaru. Ale to, co já jsem chtěl říct, že je to, že seznam, ale i jiný, to jsem se znám vzal jenom jako příklad, jiný společnosti vyzývají své uživatele k tomu, aby se jakoby podíleli na budování toho software, že snaží se o usi komunity a tady to bych se i stál, protože komunita je něco, co funguje a oni to ví. A vyzývají k pomoci na práci, na jakým si díle, na spolupráci, na jakým si díle. A já vůbec nespochybnuju to, že zatím ještě hromada redakční práce. Já vím, já jsem tam taky nahlásil pár chyb. Prostě abych si to vyzkoušel, ale jenom abych si to vyzkoušel, zajímalo mě to. Taky jsem chtěl, aby naše vesnice prostě vypadala na seznamnáckých mapách hezky. Ale to, co jsem chtěl říct, je, že my jim jakoby pomáháme, ale nic za to jakoby nemáme, jenom dobrý pocit. A ten vztah, ale zatímco jim se jakoby zlepšují mapy, jim znamená seznamu z mého pohledu, zlepšují mapy, zlepšuje se ten atmosfér, tak trochu ve spolupráci s náma, moment, ale my z toho kromě dobrého pocitu nic nemáme. Určitě ještě chceš jako... Tak jsem povedal jako naozaj těž zastánca open source softwaru, že nie je to najvhodnější příklad. Pardon. Tiež si myslím, že nie je to až taký vhodný. No. Je to nevhodný případ. Tak, děkuju. Já jsem teda uvedl dva úspěšný filcom singlový projekty Wikipedia OpenStreetMap
Ale já si myslím, že open source software je příkladem selhání crowdsourcového modelu nebo sdíleného modelu vývoje nebo práce. A je to teda rozporu s lidmi, který už jsem tady teďko v kuloárech se stihl bavit. Já si myslím, že open source software nebo free software nefunguje. A proč si to myslím? Za ty roky má Linux stále podle Wikipedie z roku 2013 podíl 1,6% na desktopech, což prostě není moc. S každou další obměrou Windows čteme v češtině, v angličtině, jaká to je ohromná příležitost pro Linux na desktopech. A za rok se zase divíme, že se zase nic nestalo. Tady to je opravdu starý článek o končící podpoře Windows 98. Ten pán, co tam je, co není ta šel, dneska dělal v Hospodářských novinách a nemá vlasy, čili je značně starší. A teď, když končil XPčka, tak to bylo v podstatě ten samý hype. A já si myslím, že prostě Linux opět nenastoupí. Nevím proč, ale nenastoupí. Pokud to někdo používá produkty open source vývoje, tak vůbec netuší, že tak čím, nebo to vůbec nezajímá. Najdou se tací, kteří mají telefon s Androidem a budou tvrdit, že open source software nebo open source model vývoje nemůže fungovat, protože to nejde. Lidi nezajímají rizika s používáním open source software, aby se mohli nějak kvalifikovaně rozhodnout, nebo jaký jsou rizika open source nebo proprietárního software. Oni vůbec netuší, že tyhle dva světy existují. Android zažívá boom, to víme. Můžeme se opácávat po ramenou, někteří lidé tak dělají, jak to ten Linux je proprietárním systému natřel. Ale ve skutečnosti je to jeho největší problém. To jádro Linuxový, že to má, že Android má Linuxový jádro, zatím mají technologické díky, zatímco sehnat proprietární aplikaci na běžný Linuxovou distribuci na můj počítač, to je spíš výjimka. Veškerý ekosystém aplikací na mobilních telefonech je vlastně proprietární, tedy čest výjimka, já mám sám nějakou aplikaci na OpenStreetMapy, která vyvíjená jako open source. Nic na tom nemění ani to, že Android je vlastně open source. Co to není? Vy si můžete na svůj telefon nainstalovat alternativní distro Androidu, jmenuje se to Xiaomi Mod, jsou i další. Většina lidí to není. Je to ale úplně jedno. Takže open source model v podstatě selhal, protože neumí prodat sám sebe z pohledu běžných uživatelů. To samé platí pro open source GIS nebo GIO. Ty programy tady jsou tady často desítky let, fungují, žijou, rozvíjí se, jejich komunita jakoby roste, jak vývojářská, tak uživatelská. Přesto, když přijdu do státní instituce, nebo instituce veřejné správy, začnu mluvit o open source software nebo open source alternativách, tak narazím i v případě, že proprietární takový stávající řešení objektivně nějak ten svém hodně selhává. Prostě to nefunguje, tak jak je to postavené. Já nabízím open source alternativu, mluvím o to, vím, že to funguje, mám to i vyzkoušení. A bylo by to na další výzkum, proč to prostě nefunguje, protože mě neposlouchá, nebo se bojím neposlouchá. Ale bez záruky, bez nároku na nějaký výzkum, mám pocit, že se stále odpovědí tři otázky. První, neurčitě vyjádřená obava z toho, jestli to opravdu funguje, jestli to opravdu jako běží ten open source software. Každá změna je problematická. Teď jako něco mění, to je těžké, to máme postavené. Nemá, kdo by nás podporoval. To je další problém. Kdo komu to volám? Jak se stalo, že lidi obecně zahodili encyklopedii Britannica? Další tištěné encyklopedie. Já mám doma, moji rodiče mají doma tu slovník na oči. Super věc, ale nepamatuji si, že jsem tam celé to otevřel. Ještě na gymnáziu jsem z toho čerpal pro referát. No, začali doma, zahodili Britannica, začali používat Wikipedii, jakožto primární zdroje. Často i pro vědecké práce. Byl jsem na konferenci Wikipedistů v Česku, tam reálně zadávají články studentům jako seminární práce ke zpracování a procházíte potom ověřovacím kolečkem. Čili ty práce opravdu mají nějakou hodnotu, nebo ty články mají nějakou hodnotu jako věci. Jak to, že lidi normálně mají OpenStreetMapy
používám, počítám se s tím často jako s datovým zdrojem, s globálním datovým zdrojem, abych předešel Jelena. Používám to přesně v okamžiku, kdy nemám další datový zdroje, ale prostě ano, je to good enough. Obecně pak mají objektivní nedostatky, o kterých tady včera byla řeč. Ale přesto je to. Navigace v telefone, navigace v autech, funguje to. No a teď přijdete k někomu a řeknete, aby používal open source software a nesetkáte se úplně s pochopením. Vědkyně, to je babička mých dětí. Bez technického vzdělání, její uživatelská zkušenost se opírá o to, že zapne počítač a potřebuje nastartovat browser a jít na seznam, co se si přečte poštu a potom na mBank, na internetový bankovnictví. A teď čerstvě v důchodu. Ta dva roky používá Ubuntu a opravdu spontánně projevuje známky spokojenosti. Bych vás uklidnil, tohle není moje chyně. Já bych řekl, že open source software je celkem známý v oblasti firm, biznise. A mám pocit, že jak je někde o veřejnou zprávu, bere se automaticky proprietární řešení, v podstatě take away, bez analýzy. Prostě se vezme to, co je v ruky, nebo tam, kde stojí obchodák. K jednotlivým bodům, který jsem tady předpokl zmínil, proč to nefunguje. Neurčitě vyjádřená obava z toho, jestli to úplně funguje, jestli to vůbec funguje. Všichni používáme to, co jsme se naučili, co jsme poznali zhruba do 35 let. To je pro nás to staré, řekněme. Open source software, nebo to, co známe. Open source software se začal prosazovat v 90. letech. Open source GIS, můj pocit, zhruba od roku 2000. Do výuky, do dnes většina českých fakult, signifikantně nezařadila nebo zařazuje pouze okrajově, pokud vůbec. Některé fakulty stále ještě nezařadily. No, bojíme se toho, co neznáte. A nepřesvědčí vás to, že někdo jiný, kdo přeplaval jako by na ten druhý břeh, říká, že to funguje, pojď poplav, podaj teplá, krokodýlové tam jsou. Změna je problematická, změna vždycky bojí, to je další. Smyslem prosazování open source GIS není porazit proprietární software nebo vytlačit. O tom mi osobně absolutně nejde. Ale představte si, že přijdete do nějaké organizace, opravdu hodně velké organizace, nebo středně velký, a řeknete, nasadíme open source, bude to super. A vy jste z toho, a řeknete, no ale z toho, tohle to je jejich stávající řešení, a vy řeknete, nasadíme open source software, a na to začátku bude fungovat spíš takhle, že ten výsledek nebude úplně stejný. Potom po nějaké době práce, intenzivní práce všech, která se dostanete na původní výsledek. No ale potom, když to odletíte, protože jste trošku, tak se nakonec k tomu výsledku dostanete. Ale mezi tímhle s tím a tímhle s tím je... Výborně, jsem se tam ztratil. Tak, tohle z toho. Prostě chvilku to nebude fungovat, chvilku to bude boj, nebude úplně všechno, jak to bylo. Než se dostanete na tu původní funkcionalitu a tohle je něco, co teda slibujete, že bude fungovat. Tak. Problém je, že jakákoliv organizace, která bude držet proprietární linku, se dostane do vendor locku. Jakákoliv změna jediný komponenty v celém systému v podstatě není možná, než jste schopni to vydrátovat ven nějakou věc a nahradit nějaký systém nějakým jiným. Pokud je teda systém postavený špatně, nemodulárně, ta změna je potom objektivně prakticky nemožná. Čili prvním krokem je zmodulizovat systém, nebo provést úkrok stranu, prostě na nových projektech testovat osazení open source software. Těch technik, jak s tím začít, je celá řada. Můžeme se o nich potom bavit. A samozřejmě pomůže, pokud ty organizace někdo do to dělat chce. Pokud něco někam tlačíme a někdo to vlastně nestojí, tak nemůže to jít. No a poslední obava, kterou tu mám napsanou, je v podstatě jakási absence jednotného telefonního čísla. My open sourceři jsme, někteří z vás jsou překvapeni z toho, že se lidé bojí slova mailing list, že takhle nefungují. Stack Overflow, no jakožto služba, dneska to trochu řeší, to ten problém, ale pořád to není ono. Čím je ta instituce větší, tím je uživatel, to odpovědná osoba, nervoznější z toho, že se nemá na koho obrátit, nemá komu zavolat. Můžeme říkat, je to komunita, ale to funguje, to vás použijí. No ale vysvětlete to někomu, kdo nedostane odpověď ani na placení podpoře stávající linky. Jak to ale, že chybějící redakční oddělení nevadí nikomu v používání Wikipedie? To mě zajímalo. Má to na prezentaci.
Myslím, že u hloupnosti pánu už jsou lidi opatrnější. Už se mluví do hodinu kvalitě, jak bych tady nějaký věl, vlastně tam jsou lidi ještě opatrnější. Ale přesně. Pane, to tady přesně se napravil, ale přesto je to uznávaný na to vizidu. Hloupnost na software je pořád něco, co způsobí strach. Takže do dneska používám hloupnost na software pro geoinformatiku. Kde jste se dozvěděli hloupnost na pro GIS? A kde se to dozvěděli ty lidi, kteří jsou dneska v produktivním věku? A považujeme se my za hloupky profesionálně. Nedozvěděli jsme se to ve škole většinou. Jsme nadšenci, kteří hledají řešení nějakého problému a proprietární software nemohou používat z licenčních platform, systémů, které úplně jiných důvodů, vlastně nemůžou být nechtít. Nebo zjistili, že řešení jejich problémů neobsahuje. Takže ty, co používají open source software, jsou profíci, kteří hledají řešení svého problému mimo zaběhla naučené koleje. Prostě hledají řešení. A další uživatelé open source GIS jsou dnes pomalu nastupující generace profesionálů, to je tady většina z vás, kteří dostali to správné všeobecné vzdělání na univerzitách. Já tady prosím kolem toho open knowledge, otevřené znalostní řekněme databáze, Wikipedia nebo Open Data, to jsou přímo, nebo OpenStreetMapy, nebo celé hnutí za otevřená data, to ještě je trošku specialitka. To hnutí nabývá na síle i v Česku, přes nějaké peripetie. Tak ve srovnání s open source jsou společensky přijatelné. Není fail společenský, pokud řeknete, že děláte otevřená data. Pro fondu tak ramoty, jo, jsem tak úžasný. Aniž bych se chtěl otírat o fondu tak ramoty, jo. Programování, ale ve společnosti je chápáno pořád jako šamanismus. Je to vůbec. Ostatní k tomu přistupují jako ke kouzlu a věří tomu, co jim říká kmenový šaman. Já jsem hrozně rád, že na této konferenci vystoupili zástupci OpenStreetMap, měli jsme tu předsedu včera české Wikipedie a věřím v užší spolupráci k oblasti. Navazuje na tuto akci navazuje Open Data Hackathon, čili tady dochází k určitému spojování těch komunit a nějaký sdílený spolupráci. Jsem to moc rád, že jsem jste, co tu jste, a nebo včera co to byli, že prostě vlze. Vy, co nejste vývojáři, uvědomte si, že pro vaše projekty a pro vaše iniciativy je open source software je hodně důležitý. Bez něho by to, byste nefungovali stejně jako my. Tak. A jsem moc rád, že k nám mezi námi je opravdu jako explicitně vyrazili oblastní papíře, protože se potkáváme na dost často na nachtích. Tak otevřenost, nebo žít otevřený život, otevřené společnosti, to nelze oddělit. Nemá cenu si vybírat, v jakém aspektu budeme otevření, jaké ne. Neberte mě za slovo, já používám Android. A mám několik nakoupených aplikací. Bavím se o jakémsi ideálu, o způsobu myšlení, o způsobu přemýšlení, o sdílení intelektuální spoluvlastnictví, o tom, že mě to tak trochu pálí v kapse, že tam ty nakoupené aplikace mám, že vlastně nejvíce to tak úplně dělá. Kmenový šamani se společnosti snaží natukat, že sdílení intelektuální spoluvlastnictví zejména u software je tabu, že to nefunguje. A přitom je to ale vlastně, jak jsem se tady snažil ukázat, docela normální a starý jako lidstvo samo. Otevřenost dát znalostí a software není samozřejmá společenská kvalita. Je to vlastně nekončící proces, za který má smysl se brát. Pokud vám gisákům se někdo směje a říká, tak se z toho nefosér. Tak je to spíš usměrná, je to samozřejmě přátelský popíchnutí, ale vy jste ten profík, který překročil čáru. Zajímá vás, co je za obzorem, šel jste na průzkum a objevujeme ty nové světy, jak to funguje mimo zaběhnuté koleje. Takový cestě samozřejmě může patřit i neslavný návrat domů, ale ta cesta nějakým způsobem bude slána. Zatímco ten, kdo říká, tak se z toho nefosér, si sedí v té své teplé díře a bude dál poslouchat kmenového šamana, čili obchodníka. Tak to je všechno, děkuju vám.